poznamenat. Kdo z vás se může považovat za pravého fanouška či farinku, teď to beru zpátky. Už jste to všichni, protože to máme vyprodané. Děkuji vám moc. Nicméně... A to už asi no. Trénujou i ten tanec, tak tam to zachovají. No dobře, ale to je jedna řada, řada. Co ty další řady? Co, ty? Co zbytek se... života? Yes. Pokud tady nevšak a dokázal respektovat názor fotbalových nefanoušků, takže Jindřichu děkuji za to. Já taky moc děkuji.